Tak, hurá na něj, hurá na předák, jak jsem říkal, dám ještě šanci tady Kiss of Death, jestli se osvědčí nebo ne. Teda Kiss of Death. Týpotu. Osvědčí. Mám na sobě longbow. Ne, teda Corrosive Cloud jsem měl samozřejmě na mysli. Mám. Iron Loader. Už přestaň. Vidíš, čemu ti to bylo? Ničemu. Posledního inženýra tam nechám, na to teď kašlu. Není náš cíl. Ty mě normálně štveš tady, ale... Chtěl jsem tě nechat naživu. Máš za to, že vymýšlíš hlouposti. Konstruktor! Nebo ještě ne, konstruktor. Ještě ne. Hotloader. Je truhla. Tu si dojdu. Fialová, kterou já nemůžu samozřejmě použít. Tam je k ničemu. Class mod pro Psyka. Tak, tady byste pokračovali normálně tudy dolem, zatím předákem, ale lepší varianta je jít nahoru. Zas budete mít high ground. Au. Tak, tady nahoře je taky truhla. Tak, a tamhle někde je ten Foreman. Tamhle je. Já jsem ten Amplify Sheet vlastně prodal, jsem nemusel. Kdyby se vysloveně Amplify hodil.
Powerloader. Na tebe mám, kamaráde, tady speciálně tohle. Mě zmizel ten předák zas. Tak jo, další Iridium utratím za upgrade do sniperovky. To jasný. Eyes open, boys. We're hearing reports of vault hunters infiltrating the city. Don't be afraid to run. We're not getting paid enough for this crap. Kam jsi zdrhnul? Srabe. I can see you. Jessup to má za sebou. Upustil nějaký klíč. Every key fits in a lock, sugar. Check the containers, see if that key opens one of them. Tak, a mám otevřít teda předákovou nějakou sklíž. Jo, tohle pak budu moc mít vybouchnout, tohle pak budu moc, nebo mít odbouchnout. To je další úkol. Záchvat kašle. Tak kucí, začíná vás tady mít dost, ale. Thank you.
tady někde je, tamhle je to místo, kde mám zjistit, co ten předák má. Co ten předák schovává. Sounds like that key was just the right size. See if there's anything useful in there. Musím se podívat, jestli tam je něco užitečného, já bych rád, ale dobrý. If I know my explosives, and I'd like to think I do, you could use those charges to flood the construction site. If you'd blow up the nearby retaining wall and flood those pits, I'd be awful grateful. Old Balloon Tits is still holding a grudge against me, huh? I mean, don't get me wrong, I get it. Once you meet me, I'm sorry to go back to sucking down hammers. If you don't, I'm talking about it. Jo, konstruktor ještě do toho, hezky. Ale já jsem samozřejmě... Tak, a na tebe jsem chtěl zkusit ten super granát. Nic moc teda, jako. Na konstruktora nic moc. Konstruktora ne. Tak, teď jsme našli nějaký výbušniny a máme jít teda vyhodit do vzduchu tu Jackovu stavbu. To je to místo, kam jsem před chvílí spadl. Surveyor. Potrava. Get
explosive, Sugar. They're gonna make a big boom. Tak co to? My construction site! Oh, for Moxie, you bitch! Haven't heard Jack that angry since I kicked his plastic surgery'd ass to the curb. Come on back, Sugar. Jack má po stavbě. Jdeme si pro Kiss of Death. Kéž by to byl korozivní. Že chci upgrade na sniperovku určitě. Nothing like a little vengeance to round out the day. Explosive, škoda, nevadí. Nevadí. Tak kouknem. Co tu máme? Ne. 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 Lobbed Fireburst, wow, 1044 damage. Takže ty jsi starý Transfusion. No refund. Remember. Yep, to vypadá dobře. Takže zpátky do Opportunity. Tak další mise bude Home Movies. Čili Jack natáčí propagandu týkající se Opportunity, chce sem natahat lidi a naším úkolem je vytvořit kontrapropagandu, to znamená vytvořit nahrávky, které těm lidem ukážou, že Opportunity stojí za velký kulový. Feast your eyes upon the paradise that awaits you.